Že by třeba Kateřina mohla se posunout i vejš než na tom 18. místě. Ale tam už pravděpodobně zůstane, některá závodnice třeba neupadne tady na 15. stovce, tak už všechny ostatní závodnice se na 99% dostanou přední. Tady jsou další dvě. Úsměvá Němka Isabell Ostová je zatím 16. po dvou disciplínách a její reprezentační kolegyně Jennifer Bájová je o jednu příčku lepší a v přepočtu přední vede zhruba o 7 desetin vteřiny. Takže tam samozřejmě ještě může dojít k nějaké změně, aby si třeba vyměnili to pořadí po třech disciplínách, ale pro obě to se vší pravděpodobností také znamená derniéru na tomto evropském šampionátu. Ostová už letos dokázala zajet 15. stovku pod dvě minuty o jednu jedinou setinu. Jennifer Bájová je na tom podobně a je těsně na dvě minuty. Má svůj nejlepší čas a také osobní rekord, protože Jennifer Bájová v téhle sezóně zajela všechny své nejlepší časy. Souboj tedy dvou mladých německých závodnic, které by měly postupně nahradit ty německé legendy Pechsteinovou, Friesingerovou, Ančicovou, které už se pravděpodobně na ty světové ovály nevrátí. No a Německo tedy zažívá velkou generační výměnu. Určitě jo, teďka nevím, právě nemám tady, nikde si nemůžu tady najít, kolikáty byly na 3 kilometry, jak tam zajeli, jestli budou vůbec ve finále. Ostová 11., Bájová 9. Tak ty by měly být, by tam měly zůstat. Ty by měly dvě německé závodnice být ve finále. Že není zvykem, aby podvojbojili byly německé závodnice 15-16 a Ostová byla 17. Takže. Ale říkám, výměna generací a Němci se určitě budou snažit. Nakonec mistrovství světa je v Inzlu, takže se budou snažit i připravit, ale prostě ten cyklus olympijský, myslím si, že za 3 roky tyhle holky budou soupeřit možná, že i s Martinou. Isabell Ostová se dostane na první místo ve čtyřboji, čas 2:05, Bájová je druhá, zaostala o zhruba vteřinku nebo dvě za ní. Průběžné pořadí čtyřboje tedy první Ostová, druhá Bájová. Kateřina Novotná dostala za sebou celkem 5 závodnic.